Jmenuji se Petra Gerbec, jsem výtvarník na volné noze a v vlastním oděvní značku City Folklore. Dělám spoustu různých jiných věcí, ale o tom já bych vám dnes nechtěla vyprávět. Já bych vám chtěla vyprávět o tom, jak jsem se k tomu všemu dostala, respektive nedostala. Jak ty cesty někdy jsou svízelné, ale že určitě stojí za to je absolvovat. Takže všichni mi říkají Sasanka. To jméno jsem si vybrala dobrovolně, někdy v pozdní pubertě, objevně podle jména mé strašilky a nějak už mi to zůstalo. Já jsem si vlastně vždycky chtěla měnit jméno. Já už ve školce jsem se snažila svou matku, jsem se jmenovala Hlavatá totiž, svou matku provdat za některého z otců, mých soukmenovníků ze školky, proti teda, nebo k velké nelibosti mého otce. Já jsem se teda nakonec si to příjmení rozhodla nechat naštěstí toho tatínka, protože on právě byl tím v tom dětství, kdo vedl tu moji dětskou ruku. A my jsme spolu prokreslili hodiny, to byl takový náš spiklenecký svět. My se bohužel nezachovali žádné kresby, abych vám je dnes ukázala, ale můžu vám říct jednu historku. Jsme jednou s tatínkem kreslili a maminka vařila nedělní oběd a přišla. My jsme nestačili ty obrázky schovat, obrázky s babičkou, co by věstonickou Venuší v rouchu, jaký pán Bůh stvořil. A tatínek ten den obědval v obývacím pokoji sám. Babička. Má babička, to byl můj životní guru. A ona mě naučila dvě velice důležité věci v mém životě. Jedna byla hrát karty a druhá byla šít. My jsme s babičkou, nebo naše dny vypadaly tak, že jsme seděli prostě na kupě hader a mastili jsme karty někde až do půlnoci. Ona mě často nechala vyhrávat. A díky jejímu obrovskému srdci a její nesmírné trpělivosti. Já jsem ušila v 5 letech svou první halenku. Halenku, jestli se tak dá nazvat něco, co mělo zhruba tvar trojúhelníku, asi 4 otvory nějakými směry, kterým jsme při troši dobré vůle mohli prostrčit hlavu a ruce. Ale já jsem byla hrdá, babička byla hrdá a já jsem ji milovala. Mí rodiči se pak rozvedli, což bylo smutné, ale mělo to jedno veliké pozitivum, že já jsem u babičky trávila čím dál tím více času. A modní svět netušeně začal na stránkách Misky cářů zažívat neuvěřitelný boom. Já jsem pokreslila úplně všechno. Kreslila jsem i cedníkem na zdi, když nebylo už na co. Nastříhala jsem záclany do výšky, kde jsem prostě dosáhla, abych získala další výtvarný materiál. A tak teda ta vize té modní návrhářky v té době byla úplně jasná. Občas jí trošičku vlezla do cesty, jednou to byla veterinářka, která ale naštěstí byla i alergička. Pak to byla dokonce profesionální atletka a ta naštěstí zašla záhy kouřit, takže vypadalo, že mi nic nestojí v cestě. A byl tady rok 89. Já jsem byla v 8. třídě základní školy, měla jsem za sebou svoji první úspěšnou modní přehlídku, nazvanou Retro. A zbývalo si jen vybrat to zaměstnání. Já jsem v tom měla jasno, na rozdíl od svých spolužáků. A bohužel v tom měli jasno i mý rodiče. A rozhodli, že se samými jedničkami se chodí na gymnázium. A my se ten den zbořil sen. V tu dobu umřela i má babička a já se zcela uzavřela do sebe. Z gymnázia jsem po půl roce musela odejít na dívčí školu. Z dívčí školy jsem po další půl roce byla nucela odejít na učiliště a měla jsem být tady prodavačkou. Já jsem samozřejmě do té školy téměř nedocházela, průměr mých známek byl někde mezi 3 až 4. Seděla jsem, když už jsem tady v těch hodinách jsem teda víceméně vůbec nebyla, byla jsem na tom záchodě s tou cigaretou, že? A když už jsem tam seděla, tak jsem se odávala četbě Hrabala, Nejčeho, Ladislava Klímy. Obdivovala jsem Neprašovy ilustrace a dávala jsem teda tak velice demonstrativně na jeho okolí, že já tam opravdu nemám co dělat. Ve druhém ročníku přišla na školu praktikantka z univerzity na estetickou výchovu. A já pomalu odložila těžkou četbu. Posléze jsem v jejich hodinách přestala odcházet kouřit na záchod a
začala jsem se teda vracet do světa. Já si bohužel nepamatuji jméno té paní učitelky, hrozně mě to mrzí, ale já dnes vím, že jí dlužím za svůj restart. Já jsem teda v druhém ročníku mi přišel pogratulovat pan ředitel na konci druhého ročníku, že jsem poprvé měla jedničku schování. Já jsem dodělala maturitu, pak jsem si dodělala cambridgeské zkoušky a při vlastně mém prvním pohovoru o mé první zaměstnání jsem byla přijata do oděvní firmy, nejmenované velké oděvní firmy, sportovní, a jako recepční. Protože jsem přičichla vlastně ke všemu, prošla jsem všemi těmi provozy, zjistila jsem hodně o střihu, o konstrukci, bylo to fajn. Jezdila jsem na mezinárodní oděvní výstavě jako tlumočník, ale pořád jako ta recepční. Naštěstí v té společnosti dělá má kamarádka, která se rozhodla si dodělat maturitu a velice se bála talentových zkoušek, které obnášela vlastně to přijímací řízení. Já jsem se nabídla, že ji doprovodím, tak jsem tam šla s ní, ale mě kreslit s ní. A při mém odchodu mě zastavila ve dveřích učitelka, co ty talentové zkoušky vedla, a říkala, že se jí ta práce má velice líbí a že mají dvě vlastně volná místa, jestli bych nechtěla chodit. A tak jsem se, stala oficiálně studentkou výtvarné školy. Takže bylo to fajn, bylo to trošku náročné, protože jsem 4x týdně po práci chodila do školy a za recepční pultem si plněla domácí zadání zátiší s pravítkem a zátiší bez pravítka. A po 2 letech jsem vlastně získala nějakou průpravu a přihlásila jsem se na vysokou školu. Na malbu mě nevzali, ale vzali mě, nebo byla jsem přijata na obor výtvarná výchova anglický jazyk, to kdyby náhodou s tím uměním nevyšlo. Bylo to super. Takže najednou tady byla nová práce, nebo nová škola, k tomu nová práce. Našla jsem si nového přítele, který byl shodou okolností vynikající malíř. A wow, bylo to tady. Takže my jsme s přítelem spolu tvořili, se spolu malovali, my se spolu vystavovali. Dostal mě vlastně ke grafity, což bylo pro mě velice podstatné. Začali jsme jezdit spolu na džemy a tak dále. A večírek střídal večírek, bylo to prostě úžasné. Já jsem byla jak Alenka v říši divu. A rok na to, po roce naší známosti, ve 4. ročníku na vysoké škole jsem otěhotněla. Vystřízlivěla jsem ze všech těch večírků a uvědomila jsem si, že najednou, díky mé nezodpovědnosti, je ten můj sen zas někde daleko za obzorem. Nicméně jsem se nějak sebrala, rozhodla jsem se, že na té škole zůstanu, na té škole jsem zůstala, nějakým způsobem jsem odpromovala, ani nevím, jak dnes. A je jasné, že na tu tvorbu vůbec, jakože při tom všem nebyl čas. Že s přítelem jsme se posléze taky jakože rozešli. A já jsem nastoupila do školy jako učitelka. Nicméně ta práce s dětmi mě nějakým způsobem dostala, byla fajn. Já jsem učila hlavně děti z movitých rodin, které byly zajištěné, ale ty rodiny byly často velice pracovně zaneprázdněné. A teď já jsem ty děti naučila vlastně, nebo jsem je učila se kolem sebe dívat trošku jinak, že můžou, co mohou vyrobit z větvičky a co mohou dělat z plíšku od piva a z nějaké staré rolky záchodového papíru. A ty děti najednou objevovaly jiný svět, oni se jim otevřeli obzory a já jsem byla svým způsobem šťastná. Na druhou stranu mě ta práce s těmi dětmi velice vyčerpávala a ty děti vlastně odcházely, přicházely nové a teď já jsem si najednou uvědomila, že nemám v ruce ten výrobek, ten obraz, něco. Já jsem nevěděla, jestli to, co jsem do nich vložila, jestli prostě v nich zůstalo, jestli to tam je. A tak to zase začal hledat. A jednoho dne jsem šla ke kadeřnici, listuju ženským časopisem, to dělám jenom u kadeřnice. A tam jsem narazila na článek modní návrhářky Hany Zárubové, která se tam vlastně rozepisuje a vypráví o své cestě k tvorbě. A mě zaujala velice poznámka, kde říká, dělejte práci, která vás baví a půjde to samo. A já jsem na konci týdne dala mládě k mamince, zbavila jsem barvy a vyrazila jsem malovat, jako kdysi. A přijela jsem domů úplně rozzářená. A od té doby jsem začala malovat zase každý týden, setkávat se s těmi přáteli a říkala jsem, jak jsem to celou tu dobu jako mohla nedělat zase. A to setkávání se s těmi lidmi, to vytváření té společné věci, to je fakt něco, co se nedá nahradit. A
Po čase, když těch věcí bylo více a více, se začali ozývat lidé, že by chtěli vymalovat klub a že by chtěli udělat design na svoji kolekci. A já jsem si začala tou tvorbou už i celkem pěkně vydělávat. Ale pořád tam bylo to hlodání, co když si fakt nevydělám tolik peněz. No a rozhodující moment přišel záhy naštěstí. Byl to jenom subjektivní názor mého kamaráda, pro mě však byl velice důležitý. Já jsem dělala návrhy pro Boa Design, co jsou přátelé z Prahy. A tak jsme si vyprávěli, jak to s tou tvorbou jako je, jak se tím uměním dá živit a nedá živit a jak se vlastně to má v té Ostravě a v té Praze a blablabla. A ten kamarád zmínil jenom tak mezi řeči, jo, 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 vlastní biznis, jo, ale musíš ho prostě rozjet do 35. Pak už ne, pak si stará, pak už to prostě nemá cenu. My? Ten rok bylo 34 let. Takže jsem ten večer přijela domů, hystericky jsem se přihlásila, zaregistrovala na nějakém handmade serveru a začala jsem hned šít. A ty začátky byly fakt komické. Já jsem svoje první síto, tisková síta, tiskla po vzoru YouTube tutoriálu z okna. Pak jsem různě po nocích fakt šila, navrhovala, tiskla. Dělala jsem hodně s recyklovaným materiálem, nebo řekněme materiálem ze sekáče, protože ten byl levný, byl dostupný. A já vlastně o rok později, to bylo těch 35, jsem ze školy odešla. A teď to bylo tady. A nedalo se to vrátit. To bylo něco jako ztráta panenství. Máte nějaké očekávání? Pak jako uleva. Tak jako někdy zklamání. A tak já jsem věděla, že fakt to musím chytnout za vlasy a teď, anebo nikdy. A začala jsem na té svojí značce více pracovat, začala jsem na ní makat. A udělala jsem si vlastní e-shop. Abych nezakrněla v tom kreslení, tak jsem se přihlásila do ilustrátorské soutěže Secret Walls, kde vlastně jsem se proti svému očekávání umístila na pěkném druhém místě, ale to nebylo to podstatné. Já jsem tam potkala spoustu strašně zajímavých lidí, ilustrátorů z Prahy, kterých si hrozně vážím. A pak začaly chodit další a další nabídky a já se stávala sebevědomější a chodily nové a nové ty nabídky a já si mohla vybírat. A pak jistou publicitu mi přinesl posléze ještě dokument Blanky Hollander o mé tvorbě a o mně. A ona je vlastně má spolužečka z učiliště, že jsme byli fakt silný ročník. A já začala ilustrovat. Začala jsem psát scénáře pro jeden tvůrčí pořad, v rámci něhož mi vlastně u Albatrosu momentálně vychází druhá kniha. A dostala jsem se k kostýmnímu výtvarnictví, dále maluji, dále vystavuji. Otevíráme teď svůj obchod s mou tvorbou, s kamarádkou pořádáme markety s designovou tvorbou a Bůh ví, co ještě všechno. Ale to není to, co jsem vám chtěla dneska říct, já bych mohla ještě pokračovat v tom výčtu. Pro mě je důležité, že jsem ten svůj sen splnila. Že mohu dělat to, co mě baví a ono skutečně to jde samo. Ale ještě mnohem důležitější je, že já jsem se na té cestě naučila, že někdy je moudřejší, nebo asi v tom případě určitě tak bylo, je moudřejší poradit, než za někoho rozhodnout. A že některé věci skutečně neovlivníme. Ale často jsme to my sami, kdo si šlapeme po svých snech a že úplně zadupeme do země. A já jsem šťastná, že dělám, co dělám a děkuji za to své rodině, bez nich bych to nešlo. Vám děkuji za pozornost a přeji vám splněné sny.